Zdravím vás, připravila jsem si pro vás taková krátká videa, které můžete hledat, kdy budete potřebovat. To jsou takové letní tipy v péči o pleť. Doufám, že vám to pomůže. Pokud byste ale potřebovali konkrétně poradit v péči o vaši pokožku, nevíte si už rady, nechcete se v tom sami plácat, tak určitě doporučuji využít online konzultaci se mnou, kde se o vaší pleti pobavíme a uvidíme, co je potřeba změnit, upravit, aby se pleť mohla začít zlepšovat. Takže první téma dnešního dne je, jak zvýšit hydrataci pleti v letním období. Než se ale k tomu dostanu, tak jsem se vlastně ještě chtěla zeptat, jak si užíváte léto, jestli jste byli někde na dovolené nebo plánujete a zároveň, jak vládáte tady tyhle vedra, protože pro mě je to docela náročné, jako mám ráda teplo, slunko, ale ne extrémy a to už je pro mě hodně, že tomu bydlíme na bytě a je to docela náročný. Ale na druhou stranu jsem si říkala, že lepší takhle, než kdyby třeba mělo 2 měsíce pršet, protože to by se asi rodiče s dětskama doma zblátnili. Takže klidně napište do komentáře, jak si užíváte léto, já si to potom přečtu a odepíšu. Takže první tip v péči o pleť, nebo není to úplně co se týče kosmetiky, ale první důležitý tip je dodržujte pitný režim. Spousta lidí na tohle zapomíná, i když je to přirozená věc v létě, tak stejně málo lidí pije a tohle má i extrémní vliv na naši pokožku, na náš organismus a fakt to dodržujte. Pokud nemáte rádi úplně obyčejnou vodu, tak ji obohaťte třeba o nějaký citron, pomeranč, mátu, bazalku, ale doporučuji pít spíš neslazené šťávy než slazené, nebo to můžete trošku vybalancovat, že třeba lehce denně něco slazeného, ale více spíš obyčejné vody, což prospívá víc našemu tělu a zároveň sladké šťávy můžou spíš někomu i zhoršit pleť. Další takový tip, jak můžete jednoduše navýšit pitný režim, tak je přidejte ovoce, které obsahuje hodně vody, jako je třeba vodní meloun, žlutý meloun, jahody, borůvky, hroznové víno nebo okurky. Můžete z toho dělat třeba salát nebo jíst samostatně. Nedoporučuji ale z toho dělat nějakou ovocnou šťávu, protože ovocná šťáva už není zbavená vlákniny a obsahuje pouze cukr. A zase by toho z dlouhodobého hlediska někomu mohlo způsobovat zhoršení pleti, takže fakt spíš v té pevné formě konzumujte ovoce. Další tip je, že používejte kosmetiku z řady hydratační, to znamená třeba hydratační čistící gel, tonikum, gel krém nebo emulzi a krém s SPF faktorem, který má taky hydratační složky, ale i ty, které dodávají nebo udržují vlhkost v pleti. Další věc, která je dobrá zařadit v tomhle období, protože v létě svý hodně sluníčka, to sluníčko má takový efekt, že prostě tu pleť vysušuje. Zároveň se hodně potíme a pot to taky dělá, nebo i mořská voda, zároveň i chlor pleť vysušuje a my můžeme pociťovat večer hlavně třeba pnutí pleti, lehce štípkání nebo začervenání a nebo někdo i zhoršení pleti a to už je taková lehká známka dehydratace. Proto taková jakože navíc v té základní péči o pleť určitě doporučuji přidat masky. To je podle mě takový must have v létě, který nám dodá takovou SOS okamžitou péči a důležitě jsou hydratační, které ale jsou obohaceny nejenom o hydratační složky, ale taky obsahují látky, které dokáží udržet vlhkost v pleti, jako jsou třeba ceramidy, bambucké máslo, různé oleje, triglyceridy. Oni mají výhodu tom, že vlastně vytvoří takovou maltu mezi buňkami a nepropustí tu vlhkost ven, což my potřebujeme, když ta pleť už jako volá po té hydrataci. A já mám třeba ráda tady tuhle hydratační masku. Ona je úplně krásná, taková i lehká a krémová a fakt i tu pleť osvěží na to, když si ji hned naplácám na obličej. Dá tu pleti hydrataci a její taková velká výhoda je to, že ona má vlastně lipozomy, obsahuje lipozomy, co jsou takové malé kuličky, které v níž jsou započteny aktivní látky, jako je xylná hyaluronová, výtažek zeleného čaje, který vlastně pleť sklidňuje a zároveň je silný antioxidant. A tady ta kulička vlastně se dostane do hloubky pleti, ten teprve praskne, začne působit. Což my potřebujeme. Potřebujeme povrchovou, ale i hloubkovou hydrataci, aby opravdu ta pleť byla nabombená. No, hydratační masky teda vyhledávejte, aby byly obohaceny o látky hydratační, ale i ty, jak jsem říkala, jak jsou ceramidy, bambucké máslo, oleje. V tom případě můžete používat fakt klidně každý jeden den a splní to účel, nebo podle potřeby. Můžete je nanášet na 10 minut večer, nebo klidně je zamasírovat do obličeje a nechat působit přes noc. Uvidíte, že ráno ta pleť bude úplně taková lepší, nabombenější a zároveň i zregenerovaná, že třeba některé pupínky budou menší a tak dále.
Další věc, která je super, tak jsou i hydratační séra, která můžou být obohacená třeba o nějakou aktivní látku navíc, jako je třeba vitamin C nebo peptidy. Záleží ale na stavu vaší pleti, co je potřeba. Nebo pak existují ještě noční masky, kterou tady mám taky, ale zrovna je za mnou, které jsou už taková hutnější konzistence, ale pokud cítíte, že ta pleť je opravdu fakt úplně volá a pomoc, tak tohle je úplně top strop v nějaký hutný krémy na večer, kde ta pleť to potřebuje. Pokud byste potřebovali fakt konkrétně poradit, co teda zvolit, tak určitě mi dejte vědět a podíváme se na to. Takže to byly takové rychlé tipy, jak zvýšit hydrataci pleti, a to je hydratace jako formou vody nebo ovoce, používat hydratační řady, hydratační masky a séra. To je pro dnešek všechno a uvidíme se když tak na dalším videu. Užijte si léto.